točíte film o velkých českých prezidentech. Není to po všech těch taškařicích a komediích trošku jiný styl práce? No vůbec ne, prosím vás, vůbec ne. Podívejte se, já jsem si tam obsadil toho Miloše, to je prča prostě. To se zvrhne takovou českou taškařicí, prostě všichni se pokradou, poperou a pak se navzájem pošlou do říčí. Promiňte, já si myslel, že ten film má být oslavou velkých českých osobností, že? Prosím vás, samozřejmě začíná to tím Masarykem, prostě takový to, co nikoho moc nezajímá, rozumíte, a pak se to rozjede. Já vám říkám, milion diváků minimálně, babovřecký hadr. Páči, ale tak vy jste přece jenom režisér pohádek, tak byste mohl třeba ta fakta nějak otočit, že aby se na to mohli dívat i naše děti. No to v žádném případě, prosím vás, já nehodlám měnit historii. Co máme, to máme. Tak vám děkuji za rozhovor, pane režisére. No a my se teď podívejme na trailer z filmu. Pánové, demokracie je zejména o jedné dámě. A tou je diskuze. Ano, ale tatičku Masaryku, já myslím, že vy jste jaksi zapomněl na dvě další dámy. A to je jaksi pravda a láska, které zvítězí nad lží a nenávistí, že? Kun***sem, k***atem.